Kratochvíla střídal Tomáš Hybšman, který nastoupil k 350. zápasu v České lize. A pozor, to číslo musím vyzdvihnout i proto, že on 10 let strávil v Šachtaru Doněck. On má 350 ligových zápasů doma a 10 let tu nebyl. To by byl někde přes 600 určitě, že jo? No, to je neuvěřitelný, jako klobouk dolů před, že jo, to je on, Pepa Jindřišek, třeba Mára Matějovský, to je neskutečný, jak ty kluci se drží a já, že jo, jsem o 10 let mladší a už jsem skončil vlastně a oni ještě prostě hrajou a hrajou dobře, hlavně, že oni kdyby, říkal pan trenér, na tom věku nezáleží, oni kdyby tu výkonnost neměli, tak každý chce dávat mladý kluky, že když budeš mít stejně starýho 18-letýho nebo 30-letýho, tak každý bude tlačit trošku to 18-letýho, ale to, že oni hrajou jenom důkaz toho, že pořád mají výkonnost, no klobouk dolů. Kolik ty máš ligových zápasů? Počkám, až lidi do Česka, aby to slyšeli. Já mám 320, jako nemám taky úplně málo, ale... Mám 350, ale 10 let byl venku. No, já jsem... Jak jsi byl dlouho venku? Já jsem 10 let venku nebyl, byl jsem venku 3 měsíce. ale ne, tak to, já to nechci teďka zlehčovat, ale kluci to mají rádi, to je na nich vidět a asi trenér to může Hybšu podepsat nebo může říct o tom nejvíc. Já si myslím, že on musí dvakrát tolik trénovat, protože to není nějak možný. Tak je to záležitost zdraví. Jemu sloužil, on byl bez zranění, to je vždycky asi u hokeje, ty hokejisti, pokud nemají zranění, a Tomáš se tomu vyhýbal a fotbal měl rád a já spíš beru to, že vydržet 10 let na Ukrajině v tom stylu klobouk dolů a přijde sem a 10 let prakticky. Takže je zocelený. No určitě, tam v těchto destinacích asi musí člověk být zocelený, ale... Jakože by musí umět pít? I tohle, samozřejmě, tam asi je to Petr zocelený. Původně nemyslel, ale... Ale já musím před Tomášem smeknout, jo, protože nejhorší je pro trenéra, když tyhle starý hráči, který to umějí, pak je musíte pomalinku odstavovat. Mně se to zatím nepovedlo. Nebo nesetkal jsem tím a je to hrozný. Když tyhle hráče, který mají tenhle věk, umějí to a pak už vám říkají, i když ne, že by mi někdo říkal, abych ho nestavil, ale když je musíte odšoupnout už na tu vedlejší kolej nebo pomalinku, tak z tohohle pohledu, ale já si myslím, že Tomáš to má úplně jinak postavený a je to jeden z těch, který asi toho dosáhne nejvíc tady.